Vítejte u našeho vědeckého bádání. To, že oxid uhličitý má vyšší hustotu než vzduch, víme a můžeme to i názorně demonstrovat, když ho nalijeme do nádoby s hořícími svíčkami různých výšek. Postupně zhasnou od nejnižší po nejvyšší. Pokus je spolehlivě opakovatelný při použití kvalitních svíček. Existují však banální pokusy, u kterých vysvětlení není zase tak jednoznačné. Přemýšleli jste někdy, jak dlouho bude hořet svíčka v uzavřeném prostoru? Zda závisí na její poloze nebo dokonce výšce svíčky či zvolené nádobě? A co při hoření svíčky vlastně vzniká? Když svíčka hoří, parafín se rozkládá a vzniká voda a oxid uhličitý. Kapičky vody, které vidíme na stěnách kádinky, jsou produktem této reakce. Teplá vodní pára stoupá vzhůru a při kontaktu se studenou kádinkou kondenzuje. Svíčka postupně zhasne, protože vyčerpá kyslík ve sklenici potřebný pro hoření. Co se ale stane, když přikryjeme stejně vysoké svíčky různým odměrným nádobím o stejném objemu, která svíčka vydrží hořet déle? Překvapilo vás to? A co když přikryjeme 3 různě vysoké svíčky? Která svíčka uhasne jako první a která jako poslední? A co když 3 různě vysoké svíčky rozmístíme jinak a přiklopíme stejnou nádobou? Nastane nějaká změna? Hraje místo v kádince tak důležitou roli, nebo je to pouze náhoda? Pojďme využít širší kádinku o stejném objemu. Uhasne opět nejvyšší svíčka jako první? Jak je to možné? Zkusme zvětšit rozdíl ve výšce svíček. Dopadne experiment stejně? A co se stane, když různě rozmístíme 3 stejně vysoké svíčky a přikryjeme stejnou nádobou o stejném objemu? Které uhasnou jako první? Ty u sebe nebo ty, co mají mezi sebou prostor? Čekali jste to? My tedy ne. A že ta prostřední hořela o dost déle, co? Pořád nám to nedá. A tak zkoušíme upravovat podmínky. Snažíme se přijít na to, co se uvnitř nádoby děje. A že nás ta věda umí pěkně potrápit. Přicházíme na to, že nejde jen o výšku nebo umístění svíčky, ale také i o použitou nádobu, její šířku a výšku. A pořád nám to nedá. Snažíme se přijít na to, jestli existuje v kádince nějaké lepší místo s ideálními podmínkami pro hoření. Pokud ano, které to je? Uprostřed? Na kraji? Je to vše jen o náhodě? Po všech našich pokusech musíme říci, že svíčka potřebuje pro hoření 3 základní věci. Dostatek kyslíku pro hoření, prostor pro proudění vzduchu a správnou teplotu. Tak jako lidé potřebují optimální podmínky pro život, tak i svíčky pro hoření musí mít dobře nastavené podmínky. Děkujeme, že jste dokoukali video až do konce. Napište nám do komentářů, co vás na pokusu nejvíce překvapilo a nezapomeňte, věda je všude kolem nás, stačí se jen pozorně dívat.